Dobré ránko, lidičky, dneska nás čeká velký den. Rozhodli jsme se, že uděláme takový den otevřených dveří u mě na zahradě. Nafoukneme náš nafukovací dopad, aby jsme to vyzkoušeli pro následující víkend 15.8., kde ve Vlašimi pojedeme naší první letošní Podmol Brothers Show. Bude otevřený foam pit, takže kluci budou lítat do foam pitu. A taky dorazí Davídek, kterým jsme dělali dobročinnou akci a dražili jsme vlastně dres a obrozy, tak dneska mu to předáme, uděláme i dobrou věc. Hlavně se to tady všichni pořádně podle mě užijeme, bude dneska pěkný vedro, tak se na to těším. A za chvilku dorazí kluci a jdeme stavět teda. Teď Jolko, co nám to říkáš? Dobrý, dobrý. Tak jo, tady to všechno za chvíli vypukne. Počkej, kluci, tady na ruši. Pozor! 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 Pítku už nám lítá tady Aleš Límanů. Protože Ráďa si vzal dneska kolo, tak ho zkusím roztáhnout do toho molitanu a připravili jsme tady na můj 4 pade, nebo Ráďa tady tu vychytávku, jo. Takhle ho tam roztáhnu, pojď tam zkusit. Jo, to, co by na to? Plný energie, Jošky! Pojď se na ty motorky vidět. Give it all, every night, never to miss.
Je tady dneska jeden příběh a to je Aleš Líman, který chce udělat backflip po 10 letech. Naposledy to bylo v Karlových Varech a teďka znovu po 10 letech revival jde na to tady u nás, v našem Dobrodní. Ano, ty vole! Ty vole! Mi ulítla noha normálně! Ty vole! Druhý pokus.